Strana 10, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a řešte je. Vidím zde slepou mapu, co s ní. Na mapě je znázorněna Česká republika a její sousední státy z počty obyvatel. Počet obyvatel tady vidím, ale názvy států ne, tak to asi budeme muset doplnit, abychom mohli pokračovat. Tak Českou republiku tu poznáte, to je to hnědé. Takže to je Česká republika. No a co? Sousední státy známe. Tak se, se kterým státem máme nejdelší hranici? Na západě, jak se jmenuje? Hm? Ano, Německo. Takže tady píšu Německo. Vememe to nahoře, na severu sousedíme s, s kým? S Polskem. Polsko. Na východě. Ano. Slovensko. A kdo si vzpomněl tady, na jihu? Tak, když tady budete hledat, tak ještě <laughs> nenajdete Rakousko. Ano, je to Rakousko. Hra... Kousko. Výborně. Tak, tohle by mohlo sloužit i jako zápis. Takže se zrovna pustíme do úlohy A. Okolik obyvatel více žije v Německu více než v České republice. Takže já budu porovnávat Německo s Českou republikou. Takže a. Tak 81 milionů 410 tisíc. Odečtu od počtu obyvatel v České republice 10 milionů 550 tisíc. Tak vidíte, nechávám si po těch trojících větší mezery aby se mi dal lépe počítalo. Tak, je to odčítání ze spoda nahoru a kolik chybí do. Takže tady je 0 a 0 do 0 také 0 a 0. A ještě tady a pozor 5 a kolik chybí do 1 nejde, do 11 chybí 6, jednu jsem si půjčil, jednu vracím, takže 6 a kolik chybí do 14, 8, Jednu jsem si pučil, jedna a kolik chybí do jedné nula, jedna a kolik chybí do osmi sedm. Takže rozdíl v počtu obyvatel mezi Německem a Českou republikou je 70 milionů 860 tisíc. Je tomu tak? Je tomu tak. Výborně. Tak a teďka vy si přerušíte video. A zkusíte buď B, nebo C, nebo oboje. Za chvíli si porovnáme řešení. Tak, máte? Bez vás. Tak kdo se pustil do B? O co tady šlo? Okolik obyvatel méně žije na Slovensku než v Polsku. Takže méně na Slovensku než v Polsku. Porovnáváte Poláky se Slováky, počet obyvatel. Tak a méně, to znamená od 38 milionů od, odčítáte 5 milionů 420 tisíc. No a díváme se na řešení. Rozdíl je 32 milionů 580 tisíc, tak otolik je polákům více, jo, a tady to bylo obráceně otolik je Slováků méně než poláků, tak, a teď se podíváme, kdo si vybral. C. -čko. okolik obyvatel více žije v Německu než v Polsku, České republice, Rakousku a Slovensku dohromady? Tak já si tady tu šipku smažu, abych mohl. Takže porovnáváte tohle číslo se součtem těchto čísel. Tak. A jak to dopadlo? Takže tady jsou sečteny ty Polsko, Česká republika, Rakousko a Slovensko, to, což je dohromady. 62 milionů 580 tisíc obyvatel. No a tady je porovnání, čili od počtu obyvatel Německa odečten součet těch čtyř států, jejich počty obyvatel. No a výsledek, ten rozdíl je 18 830 tisíc zapsáno odpovědí. Máte? Bezvadný. Takže zase na téhle té praktické slovní úloze ze zeměpisu jsme si procvičili písemné sčítání a očítání.